Morning. Dobré ráno. How are you? Jak se cítíte? I hope you're good as usual. Věřím, že jste měli dobrý spánek a jste posilnění. I ask these questions because it's important also that you are good and that we can study together. A je to krásné, že nám Pán Bůh dává zdraví a že můžeme otvírat společně jeho slovo. Today we have a special subject. A dnes máme závěrečné téma. Maybe a subject that without him all the stories of the Bible would be for nothing. Bez kterého všechny ty ostatní příběhy Bible by nebyly ničím. But before studying, let's pray. A dříve než otevřeme Boží slovo, poprosíme Pána Boha o jeho vedení. Heavenly Father. Nebeský Otče. We want to thank you for this day. Tobě chceme děkovat za nový den. Lord, we know that every day is a grace from you. Víme, že každý den je darem a milostí od tebe. We thank you for the privilege that we have that we can know you through your word. Děkujeme ti za tu přednost, že můžeme tebe poznávat skrze tvé slovo. I want to pray in a special way that you'll be with us today. A chci tě zvláštním způsobem prosit, aby jsi byl s námi. That you will reveal us yourself and your character. Aby si nám zjevil sám sebe a tvůj krásný charakter. Let us be transformed by your word. Dovol nám být tvým slovem proměněni. In the name of Jesus we pray. Ježíšově jméno se modlíme. Amen. Amen. So, the subject for today, or the title for the subject for today is called An Well-Expected End. A tak dnešní téma je nazváno Očekávaný závěr. And we are going to talk about some about few subjects regarding the book of Revelation. Budeme se zamýšlet nad některými tématy z knihy Zjevení. The book of Revelation was written from John. Autorem této knihy je apoštol Jan. So he was a disciple of Jesus. A on byl učedníkem Ježíše Krista. Though a lot of Christians they don't believe so much in the revelation. Víte, mnoho křesťanů nevěří knize Zjevení. But this was also a book inspired by God. A možná jim nerozumí. A přesto všechno, tato kniha byla inspirovaná Bohem jako něco zjeveného, porozumění možného. And the scripture says in the Timothy, apostle Paul says that the whole scripture is inspired by the Holy Spirit. A jak říká apoštol Pavel Timoteovi, veškeré písmo je vdechnuté, inspirované Bohem. So when we talk also, when we talk about the Bible, we can talk about the whole Bible. A když tedy hovoříme o Bibli, tak je třeba hovořit o celé Bibli. And if you want to understand that, that means that we have to read the whole Bible. A pokud chceme porozumět i knize Zjevení, tak musíme číst celou Bibli v kontextu. And that helps us to understand exactly what is the Bible about. A právě to nám pomáhá potom vykládat i knihu Zjevení. You know, Bible has 66 books. Bible je totiž kompozici nebo knihovnou 66 knih. And has a beginning and has an end. A má jak začátek, tak také konec. And this is a good news for us. A to je pro nás dobrou zprávu. Let's open the Bible. Otevřeme tedy Bibli. Revelation chapter 1. Ve Zjevení a tam v první kapitole. I invite you so we can read first from verse 1 to 7. A tak chapter first? Yeah, first chapter 1 to 7. Budeme číst od 1. do 7. verše. Zjevení Ježíše Krista, kterému dal Bůh, a aby svým služebníkům ukázal, co se má brzy stát. On to prostřednictvím svého anděla naznačil svému služebníku Janovi. Ten dosvědčil Boží slovo a svědectví Ježíše Krista. Vše, co uviděl. Blahoslavený, kdo předčítá, i ti, kdo slyší slova tohoto proroctví a zachovávají, co je v něm zapsáno. Neboť čas je blízko. Jan, sedmý zbor v Asii. Milost vám a pokoj od toho, který je, který byl a který přichází. A od sedmi duchů, kteří jsou před jeho trůnem.
a od Ježíše Krista, jež je věrný svědek, prvorozený z mrtvých, vládce králů země. Tomu, jež nás miluje a svou krví nás zprostil z našich hříchů a učinil nás královským kněžím svému Bohu a Otci, jemu sláva i moc na věky věků. Hle, přichází z oblaky a uzří jej každé oko, i ti, kteří ho probodli. A budou se pro něho být v prsa všechny kmeny země. Ano, amen. So we see it's very interesting. From the first verse we see that this is the revelation of Jesus Christ. Velice zajímavé. Hned od počátku se nám tady představuje zjevení Ježíše Krista, jaký on je. And this is a special message that Jesus wanted to give to John to go to the whole world. A je to zvláštní poselství, které Pán Bůh chce dát skrze Jana pro celý svět. And in verse 3 says, blessed is he that read it and that they hear the words of these prophecies, and not just these, but also who keeps which is written, for the time is at hand. A třetí verš nám připomíná, že blahoslavený bude každý, kdo bude předčítat toto knihu zjevení. I ti, kteří to budou poslouchat, ale nejenom, kteří to proroctví uslyší, ale také, kteří to budou zachovávat, budou podle toho jednat, protože čas je blízko. So it's interesting, he says that this book has a validity. Tedy apoštol Jan potvrzuje, že tato kniha je důležitá, má velkou hodnotu. And otherwise wouldn't have given to John. Jinak by tuto knihu nedával Janovi. And he says, it's very interesting, in the verse 7, behold, he come with clouds, and every eye shall see him. A v 7. verši čteme, hle, přichází z obloky, a každé oko ho uzdí. So the Bible talks here about the second coming. A tak Bible tady hned v úvodu knihy Zjevení předpovídá Ježíšův druhý návrat do země. And this is the real good news. A to je ta nejlepší zpráva celého toho plánu spasení. Because everything will have an end. Protože konečně zlo a hřích i smrt budou mít konec. And this is good news for us. A na to se těšíme. Let's read from verse 8 to 20. Budeme číst od 8. verše. Já jsem alfa i omega, počátek i konec, pravý Pán Bůh, ten, který je, který byl a který přichází, ten všemohoucí. Já Jan, váš bratr a spoluúčastník soužení, království a vytrvalosti v Ježíši Kristu, jsem se ocitl pro Boží slovo a svědectví Ježíše Krista na ostrově zvaném Patmos. V den Páně jsem se ocitl v duchu a uslyšel jsem za sebou mocný hlas jako zvuk polnice, který říkal, co vidíš, napiš do svitku a pošli 7 zborům do Efesu, Smyrny, Pergama, do Tiatyr, do Sárd, do Filadelfie a do Laodicea. Obrátil jsem se, abych viděl hlas, který se mnou mluvil, a když jsem se obrátil, spatřil jsem 7 zlatých svícnů. A uprostřed těch svícnů někoho jako syna člověka, oděného dlouhým rouchem a přepásaného zlatým pásem až prsům. Jeho hlava a vlasy byly bílé jako bílá vlna, jako sníh, jeho oči jako plamen ohně, jeho nohy podobné bronzu, rozžhavené v peci, a jeho hlas jako zvuk mnohých vod. A ve své pravici měl 7 hvězd a z jeho úst vycházel ostrý, dvousečný meč a jeho tvář, jako když slunce září ve své síle. Když jsem jej spatřil, padl jsem k jeho nohám jako mrtvý. I položil na mne svou pravici a řekl, neboj se, já jsem první i poslední, ten živý. Byl jsem mrtvý a hle, žiji na věky věku. Amen. Amen. Mám klíče od smrti i podsvětí. Napiš tedy ty věci, které jsi viděl, a ty, které jsou, a ty, které mají se stát po nich. Tajemství těch 7 hvězd, které jsi spatřil na mé pravici, i těch 7 zlatých svícnů, je, že 7 hvězd jsou anděle 7 zborů a 7 svícnů, to je
7 zborů. Okay, so it's very interesting. In verse 8 Jesus says, I'm Alpha and Omega. A tak čteme v tom 8. verši, Ježíš se představuje jménem Alpha i Omega. The beginning and the ending. Začátek i konec. So in this book it is very clear Jesus revealed himself in a very clear way. A v této nádherné poslední knize Bible se Ježíš překrásným způsobem zjevuje. There is no doubt about his character. Není žádné pochybnosti o jeho laskavém milujícím charakteru. But at this point we're going to study a little bit the revelation from a different point of view. A proto se chceme teď podívat hlouběji do knihy Zjevení z trošku zajímavého pohledu. We know that in these books there are a lot of prophecies. Víme, že v této knize je řada proroctví. And God tell him also about the future, what is going to happen in the future. Bůh nám tam odhaluje to, co se má stát ještě v budoucnosti. And these things were written for us that we can prepare for what is coming. A všechny ty věci Pán Bůh zapsal pro nás, abychom se mohli připravit na to, co přichází. But this book has also a greater meaning than this. Ale tato kniha má také daleko větší význam než jenom toto. You know, it is very important to understand that there is a fight. Je velice důležité porozumět, že kolem nás je boj. There is a controversy. Velký spor. Yeah, I would say what she says, there is a great controversy. Ten spor mezi dobrem a zlem je skutečně veliký. And it was from the beginning of the time and will be till the end of the time. A byl od počátku od spory Satana a bude až do konce, dokud zlo nebude vymýceno. You know, the war is already won. Ta dobrá zpráva je, že ta válka už je ale vyhrátá. God already won. Bůh už zvítězil. At the cross it was finished. Na kříži bylo dokonáno. Jesus said this with his own words. Ježíš to sám říká svými slovy. But the war for our souls it's still. Ale válka o naše duše stále ještě probíhá. You know? And God suffers a lot. A Bůh velmi trpí. He is the one who created us. On je ten, který nás stvořil. He is the one who gave his own son for us. On je ten, který pro nás dal svého vlastního syna. And at the end. A na konci. Will be a problem for whom? To bude problém pro koho? For the people who were deceived. Pro lidi, kteří tuto nabídku nepřijali, kteří se nechali oklamat všem možným jiným. You know, many people live in deception. Mnoho lidí žijí v klamu. They don't know to distinguish what is right and what is wrong. Neznají, jak rozlišit mezi tím, co je správné a co je špatné. And the battle sometimes is the battle is for the mind. A ten boj probíhá o naši mysl. No, that's why it's very important to understand what are the things about. A proto je tak důležité vidět to pozadí celého toho příběhu spasení, toho velkého sporu. Let's read from Revelation chapter 12. Otevřme si teď centrum celé knihy Zjevení ve 12. kapitole. And from there we are going to read from verse 7 to verse 11. Kde se popisuje právě tento velký spor. A budeme číst od 7. verše. A v nebi nastala válka. Michal a jeho anděle museli bojovat s drakem. Drak i jeho anděle bojovali, ale neobstáli. A už pro ně nebylo místa v nebi. A byl svržen ten veliký drak a ten dávný had, zvaný ďábel a satan, který svádí celý obydlený svět. Byl svržen na zem a jeho anděle byli svrženi s ním. A uslyšel jsem mocný hlas v nebi, který říká, nyní přišla záchrana, moc a králování našeho Boha a pravomoc jeho Krista. Neboť byl svržen žalobce našich bratří, který je obviňoval před naším Bohem dnem i nocí. Oni nad ním zvítězili pro krev Beránkovu a pro slovo svého svědectví a nemilovali svou duši až na smrt. That's very interesting. Here we see very clear, there is a war. Velice zajímavý popis toho, jak válka začala v nebi.
It is very clear that Satan is the one who fight against us. A je to jasně ukázáno, že ten dávný had ďábel, Satan bojoval nejenom v nebi proti Kristu, ale také bojuje tady na zemi proti nám lidem. In the verse 10 he says he is the accuser of the brethren. V 10. verši čteme, že se stal žalobcem našich bratří. He says day and night. Je tam napsáno dnem i nocí na ně žaluje. But the good news is in verse 11. A ta dobrá zpráva je ve verši 11. And they overcome him by the blood of the Lamb. Oni nad ním zvítězili pro krev Beránkovu a pro slovo svého svědectví a nemilovali svou duši až na smrt. You know, this is the good news. A to je ta dobrá zpráva. That we can win through God's power. Že my můžeme zvítězit, pokud se uchopíme Boží moci. And he says, he says also about the testimony. And they not lived their lives. Je to řečeno, že ti, kteří zvítězili nad Satanem, nad ním zvítězili, nejenom pro krev Beránkovu, ale také pro slovo svého svědectví, pro své vyznání, pro dar ducha proroctví, svědectví Ježíšovo. A to tak, že nemilovali více svůj život než Ježíše. It's very interesting, because we see that in order to love someone so much that to give their life, to give up completely to their life is needed, there needs to be something. Dovedete si představit kvalitu takové lásky, která miluje někoho více než svůj vlastní život? Musí to být něco zvláštního a silného, co je motivuje. Let's read Revelation chapter 14. Budeme číst Zjevení 14. kapitolu. And from there we are going to read from verse 2 to verse 5. Popis těch, kteří se takto rozhodli následovat Ježíše kamkoliv on jde. Od 2. verše 7. kapitoly, 14. kapitoly. A uslyšel jsem hlas z nebe jako zvuk mnohých vod a jako zvuk velikého hromu. A hlas, který jsem uslyšel, byl jako hlas harfeníku. Hrajících na své harfy, zpívali píseň před trůnem, před těmi čtyřmi živými bytostmi a před staršími. Nikdo se nemohl naučit té písni, než těch 144 tisíc vykoupených ze země. To jsou ti, kteří se neposkvrnili se ženami, to jsou panici. Jsou to ti, kteří následují Beránka kamkoliv jde. Ti byli vykoupeni z lidí jako prvotiny Bohu a Beránkovi. V jejich ústech nebyla nalezena lež. Jsou bez poskvrny. It's very interesting, it says here, they sang a new song before the throne. Je tady řečeno, že oni zpívali novou píseň před trůnem Božím. And they said in the verse 4, who are these kind of people? A oni říká, tam je otázka, zaznívá, kdo jsou tito lidé? Says these are those which were not defiled with woman. A je to řečeno, to jsou ti, kteří se neznečistili s těmi falešnými náboženskými systémy a ženami. For they are virgins. Zůstali tedy čistí, zasvěcení a Ježíši Kristu. And one more interesting thing, he says in the same verse, these are the ones who follow the Lamb whithersoever he goeth. A jsou to ti, kteří následují Beránka kamkoliv on jde. But it is possible. Je to možné následovat ho kamkoliv šel? But does it mean here? He says they are not defiled with men, they are not virgins, they are not found with no guile, they are without fault before the throne of God. Co to je za zvláštní popis této skupiny lidí, kteří jsou bezposkvrny, bez lži a lsti? It seems like these men are perfect. Vypadá to, že tito lidé budou ti, kteří opravdu budou reprezentovat Krista jako ti, kteří jsou bez vady a bez poskvrny. Dokonalí. But let's turn a little bit Revelation chapter 7. Pojďme se podívat do Zjevení 7. kapitoly. Jak je to možné? Where we are going to read from verse 9. Budeme číst od 9. verše. Okay. Potom jsem uviděl a hle, velký zástup, který nikdo nemohl spočítat, ze všech kmenů, národů, jazyků, jak stojí před trůnem a před Beránkem,
oblečení v bílá roucha, palmové ratolesti v rukou a volají velkým hlasem. Záchrana náleží našemu Bohu, tomu, který sedí na trůnu a Beránkovi. A všichni andělé stáli kolem trůnu, kolem starších i těch čtyř bytostí a padli před trůnem na tvář a poklonili se Bohu. It's very interesting because it talks here about a multitude. Je tady řečeno, že to byl zástup. Which no one can number. Dokonce takový, který nikdo nedokázal spočítat. Of all nations and all people. Všech národů, všech lidí. You know, so at some point someone asked him, who are these kind of people? A zaznívá tam otázka, kdo jsou tito lidé? And the answer in the Revelation, I don't know exactly where right now, but he says that these are those who are passing through the great tribulation. A je tam napsáno, že to jsou ti, kteří prošli velkým soužením. And they washed their clothes in the blood of the Lamb. A je to napsáno, že to jsou ti, kteří obmyli svůj oděv v krvi Beránkově. So it is very interesting because it talks about the great tribulation, isn't it? Protože kniha Zjevení hovoří o tom, že přijde velké soužení. So it seems like these kind of people had done a work. Zdá se, že tito lidé splnili úkol, který jim Pán Bůh svěřil. It's not always the fight is not always just against the sin. Protože boj není vždycky jenom proti hříchu. We see that here this is the experience that the Bible talked about. Bible tady hovoří o tom, že oni budou mít zvláštní zkušenost. So according to the Bible, that we go from glory to glory. A podle toho, jak Bible popisuje tento proces očišťování, tak je to proměna od slávy ke slávě, tak jak se díváme na Kristovu tvář, tak se v nás zrcadlí. And the character and God wants us to form the character for heaven. A Bůh tolik touží v člověku vyformovat charakter pro nebe. God wants us to live the heaven. Bůh touží, aby jsme se těšili do nebe. And this is very interesting because if you don't love the heaven, why do you want to go there? Abychom milovali tu kulturu, která je v nebi, proč jinak bychom se tam těšili? So there will be a clear separation between the world. A tak na konci dobro a zlo vykulminuje natolik, že bude jasné rozdělení mezi těmi, kteří budou Krista následovat a kteří půjdou proti němu. Because this is the great controversy. Protože o tom je ten velký spor. And this is the plan of God. A tak vlastně končí ten Boží plán. We are going to see that whatever in this world is going to perish. A tak budeme vidět, že všechno to, co je na tomto světě, skončí. Let's read from Revelation chapter 18. Budeme to číst ve Zjevení v 18. kapitole. From verse 1 to 3. Od verše 1. až po verš 3. Potom jsem uviděl jiného anděla sestupovat z nebe. Měl velkou pravomoc a země byla ozářena jeho slávou. Zvolal mocným hlasem. Padl velký Babylon a stal se příbytkem démonů, vězením všech nečistých duchů, vězněm každého nečistého a nenáviděného ptáka. Neboť z vašnivého vína jejího smilstva pili všechny národy i králové země s ní smilnili a obchodníci země zbohatli z jejího zhýralého přepichu. You see, Babylon will fall. Vidíme, že Babylon padne. This world will fall. Celý tento svět skolabuje. But this is good news for us. A i když se to zdá smutné, je to dobrá zpráva. How much time or how often do you think about it? You don't want to suffer anymore. Už jste měli ve svém životě situace, kdy už jste si říkali, ať už to zlo skončí, ať už to utrpení skončí. How much time you desire to have other life? Kolikrát jste si přáli, aby jste měli jiný život, než máte? Sometimes we have so many regrets. Někdy tolikrát litujeme.
And the things that we done that burden our souls. A věci, které jsme udělali, které tíží naši duši. We see so many bad things every day. Vidíme spoustu špatných věcí každý den. And we cry for this righteousness. A tak voláme ke Kristu o jeho spravedlnost. We would desire that the things goes in a better direction. Přáli bychom si, aby se věci vyvíjely vždycky tím správným, lepším směrem. And as long time as we live on this earth, we still have problems. A dokud budeme žít tady na této zemi, stále budeme mít problémy. Because there is an enemy that wants us not to be good. Protože je tady nepřítel, který si nepřeje, abychom se proměňovali v tu nádhernou podobu Boží. But there is a hope. Ale je tu naděje. And our thoughts and our minds should be concentrated upon this hope. A naše srdce i naše myšlenky by měly být vždycky zaměřeny na tuto naději. No, Jesus says, if whoever builds on the rock, Ježíš říká, že kdokoliv, kdo staví na skále věku, whoever builds upon this foundation when the tribulations will come, kdokoliv staví na těch Božích slovech, které jsou tím neměnným pevným štítem, tak i když přijde jakékoliv soužení, nepohne se. So when the tribulation will come, this will stay. Tak když přijde utrpení a pronásledování pro Boží slovo, oni zůstanou pevně stát. Because the foundation is Jesus. Protože jejich základem je Ježíš Kristus, ta nepohnutelná skála. Let's read now. We are going to see from Revelation chapter 21. Tak se přesuneme do té nádherné kapitoly 21. ze Zjevení. We will read from verse 1 to 11. Od 1. do 11. verše máme popis nové země. A spatřil jsem nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuly. A moře již není. To svaté město, Nový Jeruzalém, jsem uviděl sestupovat z nebe od Boha, připravené jako nevěsta, ozdobená pro svého muže. A uslyšel jsem mocný hlas z nebe od trůnu, který řekl, hle, Boží stánek s lidmi, on bude přebývat mezi nimi a oni budou jeho lid. Sám Bůh bude s nimi a bude jim Bohem. A Bůh setře každou slzu z jejich očí a smrti už nebude, ani žalu, ani nářku, ani bolesti již nebude, neboť první věci pominuly. Ten, který seděl na trůnu, řekl, hle, činím všechno nové. A řekl mi, napiš, tato slova jsou věrná a pravá. A řekl mi, stalo se. Já jsem alfa i omega, počátek i konec. Já dám žíznivému zadarmo napít z prameny vody života. Kdo zvítězí, dostane toto jako dědictví. Budu mu Bohem a on mi bude synem. Avšak bázliví, nevěřící, ti, kdo propadli modlářské ohavnosti, vrahové, směrníci, kouzelníci, modloslužebníci a všichni lháři mají svůj díl v jezeře, které hoří ohněm a sírou, což je smrt druhá. This is very interesting, isn't it? To je velmi zajímavý popis nové země. How much time do we spend just studying these chapters? Kolik času věnujeme tomu, abychom studovali a přemýšleli o nebi? There will be a new earth and a new heaven. Budeme mít nový dom, novou s novým nebem. And he says in the verse 4, and there shall be no more death. A čtvrtý verš popisuje, a smrti už více nebude. Neither sorrow nor crying. Ani utrpení, ani pláč. These things will happen. Tyhle věci pominou. And we can be with God and enjoy forever and ever. A konečně budeme moci být se svým Otcem nebeským ve svém nebeském domově na věky věku. There is way more that God wants to give us that we have not. Je daleko více, co nám Pán Bůh chce dát, než to, co máme nyní. No, in this life we live 70, 80, some people 100, some people more than 100. V tomto životě žijeme možná někdo 50, 70, někdo 100, někdo možná i trošku víc.
And they die. Ale zemřeme. This is the reality of life. To je realita života tady na zemi. But we have a hope. Ale vždycky máme naději. So this should us help us to understand this reality of life. A proto Boží zaslíbení jsou tak důležitá, aby nám pomohla přesunout se, překlenout tu smutnou realitu tohoto světa, tohoto života. So let's read from verse 20. A tak budeme číst od 22. verše. And from there we will going to read from verse 7. Od 7. verše. Avšak svatyní jsem v něm neviděl, neboť jeho svatyní je Pán, Bůh všemohoucí a Beránek. A to město nepotřebuje slunce ani měsíc, aby mu svítili. Ozářila ho Boží sláva a jeho lampou je Beránek. A národy budou chodit v jeho světle a králové země od něho přinášejí, do něho přinášejí svou slávu. So you read the chapter? Yes. Okay. Jeho brány nebudou nikdy zavřeny ve dne a v noci už tam nebude. Přinesou do něho slávu a čest národu. A nevstoupí do něho nic nečistého, ani ten, kdo činí ohavnost a lež, jenom ti, kdo jsou zapsáni v Beránkově knize života. To je interesting. To je velmi zajímavé. From the chapter 22, yeah, so you read from chapter 22. Yes. Okay, so sorry. So says in the verse 7 says, behold, I come quickly. A tady jsme měli nádherný popis té atmosféry nové země, kterou potom dokresluje i 22. kapitola Zjevení. Says, blessed is he that keep the sayings of the prophecy of this book. Protože tady říká, hle, já přicházím brzy. A požehnaný je ten, který zachovává slovo této knihy. Do you remember how the book started? What we read at the beginning? Vzpomínáte si, jak začala kniha Zjevení? We did the same thing. Blessed is the one who read this book and keep these words. Četli jsme tam úplně to stejné, co čteme na konci. Požehnaný je ten, kdo knihu Zjevení čte, ale kdo také ji zachovává. In a verse 11 says, he that is unjust, let be unjust still. 11. verš říká, kdo jsi nespravedlivý, buď nadále nespravedlivý. Which is filthy, let be him filthy. Kdo je špinavý, ať se ještě ušpiní. And he that is righteous, let him be righteous still. Ale kdo koná spravedlnost a kdo je svatý, ať se ještě více posvětí. You know, there is enough time of grace for everyone. Bůh dává dostatek doby milosti a k rozhodnutí pro každého. And God want us everyone to be saved. Bůh si přeje, aby každý z nás byl spasen. But there is a time when these things are not more possible. Ale přichází čas, kdy ty dveře milosti budou uzavřeny, pohár přeteče a každý už zůstane tím, kým je. And this is not because God doesn't want to be saved. Ale to není proto, že by Pán Bůh si nepřál, aby byli spaseni. It's because the people have decided in their heart they don't want to be with God anymore. To je proto, že ti lidé sami se ve svých srdcích rozhodli, že nechtějí být s Bohem. And there is nothing that can be done. A pro ně už nemůže být nic jiného vykonáno. But let us understand the time that we live now. A proto je tak důležité porozumět, v jak vážné době žijeme nyní. It is not God's desire to be distracted, to be burned. Pán Bůh si nepřeje, aby kdokoliv z lidí byl ztracen. It was never God's desire to happen these things. To nebyl nikdy Boží záměr, aby lidi odsoudil. The Bible says that this is a strange thing for God. Bible dokonce říká, že pro Boha je to něco cizího, takováto práce. But what God does is also is again because of his love. Ale to, co Bůh dělá, dělá ze své lásky k člověku. Because the whole universe suffered for because of the sin. Protože celý svět trpí kvůli hříchu. And there has celý vesmír trpí. And there has to be an end. A konečně to zlo se musí už ukončit.
Let's read verse 17, 22 with 17. Budeme číst 17. verše 22. kapitoly. A duch i nevěsta praví, přijď. A kdo slyší, ať řekne, přijď. Kdo žízní, ať přijde. A kdo chce, ať si zadarmo nabere vodu života. Yes, again the invitation, the spirit and the bride say come, and let them hear that they say come. So this is a clear invitation from God. A opět tedy dostáváme tak jasné, tak hřejivé poznání, pozvání Boží. Let's read verse 18. Abychom přišli k němu, abychom se zadarmo napili jeho vody života, jeho slova, jak dokresluje také i ten 18. verš. Já dosvědčuji každému, kdo slyší slova proroctví tohoto svitku. Kdo by k ním něco přidal, tomu Bůh přidá ran zapsaný v tomto svitku. So, you see, when we read the Bible, when we read the book, it has such a great importance. Když čteme knihu Zjevení a má pro nás tak vitální význam, we cannot modify and how do we want and how what we want to add in this book, these things are written. Že my si nemůžeme upravovat, nemůžeme si tam věci měnit, přidávat a oddělávat, protože je to neměnné Boží slovo. So these things are important and needs to be read as they are in this book. Tak tyto věci jsou důležité a mají být čteny tak, jak jsou zapsány v Božím slově. And from now we are going to read from verse 19 to 21. A proto také pokračuje i 19. verš. A kdo by ze slov tohoto svitku, tohoto proroctví něco odejmul, tomu Bůh odejme jeho díl ze stromu života a ze svatého města, které byly popsány v tomto svitku. Ten, který o tom svědčí, praví, ano, přijdu brzy. Amen. Přijď, Pane Ježíši. Milost Pána Ježíše Krista s vámi, se všemi svatými. Amen. Amen. So, it is very clear. He says, I will come soon. A ta poslední slova Božího slova říkají, já přijdu velmi brzy. So this is the promise that Jesus made to us. To je slib, který nám Pán Ježíš dal. And he will come soon. A on přijde dříve, než se nadějeme. This is the reason why we are Christians. Proto jsme jeho následovníky. No, it's good. Maybe we will have some pleasure in this life and we will enjoy something. Možná, že tady v tomto světě se budeme radovat z různých věcí. Maybe we will enjoy about the family. Možná se radujeme z našich rodin. Or about the work. Za naší práce. But these things, without having an end, without having a heaven which we can hope at. Ale všechny tyto pozemské věci, jakkoliv krásné, pokud nemáme naději ve věčný život, naději v nebe, if in one day we are not going to meet with Christ, pokud se jednoho dne nemáme setkat se svým stvořitelem a vykupitelem, that all our Christian experience is for nothing. Tak pak všechen tento život a i naše snahy být by křesťanské nejsou určené. You know, as Job says, my eyes will see him. Jan říká, mé oči ho uzří. My eyes and not other eyes. A jak to říká Job, já ho ve svém těle uzřím, mé oči to budou, které ho uvidí. So this is, and this should be the hope of every Christian. A to je naděje každého křesťana. That one day we are going to meet him. Že jednou, velmi brzy, už ho uvidíme tváří v tvář. May God help at this. Když nám Pán Bůh pomůže, do toho dne zůstat věrní. Amen. Amen. Let us pray. Pomodlíme se na závěr. Heavenly Father. Nebeský Otče. We thank you for these wonderful promises. Děkujeme ti za tvá úžasná zaslíbení. We thank you for your word. Děkujeme ti za věrnost tvého slova. We thank you, Lord, because you shall come soon. Děkujeme ti, Pane, za to, že přijdeš brzy. Lord, please forgive us for our sins. Otče, prosíme, odpusť nám všechny naše hříchy. And that maybe sometimes we are focused too much on the problems of the life. Odpusť nám, že se někdy tak moc zaměřujeme na problémy života. That we cannot see you. Že nedokážeme vidět tebe. That we cannot see that we have a greater reward than in this earth. Že nedokážeme vidět, že tady na této zemi máme velkou odměnu.
Lord, I pray that you will put in our heart a desire to meet you. Prosím, Pane, dej nám do srdce tu velkou touhu potkat se s tebou. Let us this be a concern for every single person. Dej ať je to touha každého z nás. Help us to surrender completely. Pomoz nám, Pane, odevzdat se ti totálně, celé. And follow you wherever you go. A následovat tě kamkoliv ty jdeš. In the name of Jesus we pray. Ježíšovým jménem se modlíme. Amen. Amen.